father. Normální člověk by měl už otřes mozku z tohohle. Ne. Hej. Mačeta. Tu mám daleko radši než... Jak jste si mohli všimnout, teď jsem krásně rozmáznul dvě ty Squirrels. Tak a vervisky v akci. Ptapak. Tak. Výhoda mačety, můžete ji dokonce i hodit. Ale já své zbraně nikdy nezahazu. Děkuji. Oh, ano, tohle to roztomilý kouzlo, ano. A co to znamená, tohle to kouzlo? Můžu si vyvolat za jeden černý tonik. Jednu roztomilou, která mi bude pomáhat. Tak jdem, pojď. Pojď. Heal. Můžu si vzít... Ne, nebudu si zatím fontánu nějak... Tak. Ne. Pak ta. Kde jsi? Ochraň svého pána! Jsi byla ty? Dobrá práce. Další nějaký... Další předmět. Okej. A to je asi kus těch duchů. Kus oblečení těch duchů, nebo co to je. Tak jdeme dál. Co teď? Jak to bylo tohle? Masakra. Cože? Aha. To, že jsem porazil hlavního bose, je přimělo, aby mi sloužili. Chci snídaní do postele, jasný? Aha, takže já už teďka mám už vlastně ten zdroj a mohl bych jít dál, ale proč neprozkoumat taky další části? Může to být něco zajímavého. Jak se to tady třese. Toto se nelíbí. Co tu děláš? Máš mi pomáhat. Neflákej se. Padaj. Au, blbej slis. Nejstarší, tenhle ten slime, nebo co to je? Gershel. Tak. Ne, to je přátelská, dobrý. Tak, není tu něco? Ne? Už asi ne. Aha, tak tady už asi nic nebude. Tady už nic nebude. Jdeme dál. Další tyhle ty roztomilý. No, já tě nechci zabíjet. Ok, jdeme dál. Hele. Something sharp. To bude upgrade pro mačetu. Tak. Teď potichu. Au! Nech mě bejt!
Tak. Jak vidíte, zraňuju ho tím, že na něj dopadám. Takže on byl v situaci někoho, kdo si hodí na sebe vlastní... Kdo si sám na sebe hodí kámen. Čili si se zabil mnou, by se dalo říct. Tak, kovárna. Tak. Něco vylepšíme. No, tyhle ty dvě zbraně nepoužívám, používám tohle. Vybrat upgrade, ano. Můžu, mám zatím jenom jeden ten item, takže můžu použít jenom jednou. 20 critical, nebo... Attack steal damage over time. Co si vybrat? Zkusíme tohle. OK. Tady už asi nic nového nebude, takže si půjdeme dál. Tady něco je ještě. Je tu mnoho a mnoho. Mnoho. Schovaných bonusů a tak dále. A samozřejmě i takovýhle. A je pryč. Ne, ty nejsi přátelská. Dobrý. Pochopil jsem. Odcházím. Tady někdo je. On zabíjí tu moji, tu... On ji zabil. Odnesl to. Tohle si vezmu. Už tu asi nic nebude. OK, tak jdeme dál zpátky. Wow! Postavíme si asi... Tak a uděláme si asi kovárnu. Páč zatím nemám nic, nemám zbraně takový, abych si je měnil, takže to zatím nepotřebuji a ta kovárna bude do začátku podle mýho lepší. Příště postavím arzenál. Jde se dál. Takže teď můžu jít do Sound Down Path anebo do Melting Pot. Ale nejdřív se podíváme sem. Sice luk není mojí zbraní výběru, ale podíváme se tam. Takže celý tenhle ten trénink spočívá v tom, že musíte prostřelit všechny ty terče po nejmíň střel. Nic moc. Tak. To bude tak... Už vidím, že to bude tak na... minimálně 9. Lukostřelba mi nikdy nešla. Druhá cena. Super. Za svůj výkon vlastně získáváte itemy na vylepšování. Something stringy. Vylepšení pro luk. Something fancy. To si nepamatuju, na co to je. A když odemknete ještě tohle, tak dostanete odměnu a achievement. Přiznám se, že u žádný zbraně se mi to zatím nepovedlo. Co nadělám? Přejmě nic. He returns with some of the materials we need. Jde se dál. Tak.
Sundown Path nebo Melting Pot. Melting Pot mi připadá víc zajímavější. Okay. In better days, the melting pot was sealed tighter than the skin on a squirt. Plesk. Nejlepší způsob, jak se vypořádat s moby. Škoda, že to nejde třeba v jiných hrách, třeba ve World of Warcraftu. Prostě na ně padat. Au. Chtěl by to větší kaliber. Tak, tamhle vidím. No jo, proč neházím? Tak, tady je something nasty, což je vylepšení pro au, tu flusačku, nebo co to je. Tu kostěnou flusačku, kterou mám. Tady tu. Au. Tak. Není. Tak. Hey! Stuck inside one of those fancy cages. No breaking a cage like that. But the kid tries anyway. Gotta find a way to spring it open. Dejte mi to! A nechám vás žít. Co teď? Oh! Moje oblíbený. Mini! OK, ale jak to otevřít teda? No, tady je. Páčka. Ale nelíbí se mi to tady. Vypadá to tady nebezpečně. Přijmej zásah mačetou a ty furt. Nic, bojuju s kaktusama, úžasný. OK. No, tak takhle začínají veškerý. As it turns out, the cage starts lifting from the core ever so slowly. All kid can do is wait. Okay, tak si počkáme, až se to otevře. Ale zatím tu máme společnost. Vyzkoušíme si moji oblíbenou schopnost. Boom! No jo. Já a výbušniny. Pa. Tak. Pa. Některý mě mají rádi, ty. Já jim nebudu říkat veverky. Squirrels. A wow. Pa. Ah! Tamhle to je velký teda. OK. Co je? Co dělá? On je přátelský se mnou? Jak to? Je oni ho... Aha. Zvláštní. Au! Wow! No, já jsem si mohl nechat tu Vero whisky. Ale co? Co nadělám? Ah, chaos! Totální chaos! OK. Mně došel ten černý toxin? Pardon, flashbacky z chemie. Ne toxin, tonik. Hej! Pak je tohle. Wow! Lamenomety. Tak, kašlu na to. Boom. Tak. Vyřazeno z provozu, baby. Ještě k tomu meteority? Tolik squirrels. Boom.
A já jim nechci ubližovat, jsou na tom 800 milí, ale co mám dělat? Tady něco. Wápu. OK, a máme to, bum. Tak, tebe ještě doděláme. Tak, a je to. Vypadají ty meteory, ty se to tady rozpadá. Všichni utíkaj. Tak aspoň pozbírám tady ty tuniky. Když nic teda. O, tady je au. Tady byl takový bonus. Peněžní. Okej, proč ne? Au. Ou. Aha. O, co pak je tohle? Zhyň. Okej. Tak jedeme dál. Still remember the look on his face after that one. Aha. Tak nejdeme dál, jsme doma. Bastion. Oh. The old world's finished, but the new world's just getting started. Okay. Tak tahle polovina Bastion by byla. Takže postavíme co? Tady je toho na výběr. Arsenal. Okay. Máme tam něco novýho? Tady jsou všechny možný schopnosti, které můžu používat, ale budu používat svoje milované miny. A zatím si necháme teda flusačku. Jo, necháme si flusačku. A vylepšíme si flusačku teda. 55% nebo 8 ammo kapacity. Takže buď s ní uděláme kulomet. A nebo větší zásobník. Větší zásobník. Tak. Tak co můžeme ještě? Už asi nic, budeme pokračovat. Za dobrodružstvím. To je námaha. Whoop.